Já s váma budu pokračovat v našem čtení Matouše. Já si to začínám náramně užívat, že jedeme na pokračování, tak když mě nesel, že pa mě, tak si pamatuju, co bylo předtím, tuším, co bude, co bude potom. A dneska nás čeká velice zajímavý a bohatý text, a to sice o Ježíšově křtů. Je to strašně kratičký text a ještě než se do toho pustíme, tak já se zeptám, jestli víte, kde byl Ježíš pokřtěn. Ty už jo, tak to neprzraží. Máme dvě místa, kde můžeme najít odpověď. Jedno je v Biblii a druhý jsou google mapy. A já jsem to taky nevěděl, tak jsem si to dohledával. Janovo Evangelium píše, že to bylo v Betánii na druhém břehu Jordánu. A když si povoláte na pomoc Google Mapy, tak vám to řekne 35 stupňů, 32 minut, 50 sekund východní délky a 31 stupňů, 50 minut a 12 sekund severní šířky. To vám taky moc neřekne. Je to na hranici Izraele a Jordánska, na řece Jordán. A v roce 2014 tady to místo bylo nominováno na zápis do světového dědictví UNESCO. A v roce 2015 se to tam skutečně zapsalo. A v tým nominačním textu stálo, že místo je přímo spojeno s křesťanskou tradicí Ježíšova křtu, událostí univerzálního významu. A je také spojeno s postavami a událostmi, které mají velký význam pro všechna abrahamovská náboženství. Takže tady to je taková prilička. Samozřejmě nebudu kázat o UNESCO, přestože ten nominační text je velice podrobný a zajímavý. Je tam spousta mapek a fotek toho místa. Takže to místo, kde Ježíš byl pokřtěn, je v Jordánsku na jednom břehu a na druhém břehu, na druhém břehu toho potoka vlastně, že ho se říká, ale on je to spíš potok, tak tam je zase z Izraele, a na obou dvou místech se dodnes křtí. Je možný si objednat, objednat zájezd, když se tam nedá dojet autem, musíte si zaplatit autobus a průvodce a pěkně vás tam jako turisty podojí určitě. V každém případě to, co chci číst, není tak o tom, kde byl Ježíš pokřtěn, to, že Matouš, Marek ani Lukáš o tom nic nepíšou. Pro ně to není důležitý. Pro ně je důležitější otázka, proč byl Ježíš pokřtěn a jaký byly ty události okolo. Takže já společně s váma přečtu z Matouše 3, 13 až 17. Vy to máte na těch handoutech. Já jsem se vzal záložku, tak dneska mi to nepotrvá tak dlouho. Tu přišel Ježíš z Galileje k Jordánu za Janem, aby se dal od něho pokřtít. Ale on mu bránil a říkal, já bych měl být pokřtěn od tebe a ty jdeš ke mně. Ježíš mu odpověděl, připust to nyní, neboť tak je třeba, abychom naplnili co, všechno, co Bůh žádá. Tomu Jan již nebránil. Když byl Ježíš pokřtěn, hned vystoupil z vody a hle, otevřele se nebesa a spatřil ducha božího, jak se stupuje jako holubice a přichází na něho a z nebe promluvil hlas, toto je můj milovaný syn, jehož jsem se vyvolil. Krásný text a my bychom řekli, no tak to známe, že jo, tak co teď? Je to důležitý text a významný hned z několika důvodů. O Ježíšově křtu se dočteme ve všech čtyřech evangelích. O hlasu z nebe se dočteme ve všech synoptických evangelích. Je to jeden z mála textů, kde můžeme vidět celou boží trojici Otce, Syna a ducha na dvou verších. V Matoušově Evangeliu je tady ten text prvním místem, kde Ježíš vystupuje jako jednající postava a kde poprvé promluví. A první velký slovo, který Ježíš řekne, je spravedlnost. Ten text jsem tam nechal schválně zekunického překladu, takže tam se píše. Připusť to, protože třeba naplnil všechno, co Bůh žádá. A ten text, co Bůh žádá, tak je vlastně už jakoby přiložený význam toho slova spravedlnost, ale tam doslova veškerou spravedlnost. To znamená všechno, co Bůh požaduje. Jan se tady v tom kontextu stává Ježíšovým předskokanem, který připravuje cestu pro přicházejícího mesiáše, který je silnější a který bude křtít duchem svatým a ohněm. A za Janem přicházely celé zástupy lidí. A minulou neděli tady o tom kázal Ken. A my jsme se spolu domlouvali, že kdyby vám cokoliv nebylo jasný, tak mu máte napsat e-mail, on vám všechno rád vysvětlí. A za Janem přicházely zástupy lidí, aby se nechávali křtít. A Jan je připravoval na setkání s Mesiášem. Celá ta Janova služba spočívala v tom, že on připravoval lidi na setkání s Mesiášem, aby připravil cestu pro příchod Mesiáše. A mezi těmi lidmi, co přicházeli za Janem pro křest, tak byly vlastně dvě skupiny. To je jedna myšlenka, která mě oslovila, tak to tady zopakuju. Byly to náboženští lídři kteří si byli vědomí svého statusu, své důležitosti, veškerých dobrých skutků, které dělali a v tom spočívala jejich spravedlnost. Takže oni Boha vlastně nepotřebovali. A druhá skupina lidí, tak to byly ti běžní lidé, kteří si uvědomovali, no ale já si nemám jak Bohu zavděčit. Já potřebuju jeho milost, já potřebuju být pokřtí na to země smě veškerou vinu a ať, ať tady tím způsobem, aspoň tady tím způsobem jsem připravený na setkání s Mesiášem. Takže byli tam ti náboženští, kterým byla překážkou v cestě za Bohem jejich vlastní spravedlnost, a pak tam byl ten obyčejný člověk, který si byl vědomý toho, že cokoliv udělá, tak stejně nestačí a potřebuje spolíhat na Boží milost. A tady do té situace přichází Ježíš, aby byl od Jana pokřtěn a on nezapadá ani do jedné tady té kategorie. Ježíš není ani náboženský lídr, který by řekl já Boha nepotřebuju, protože jsem spravedlivý. A není ani obyčejný člověk, který, který má na sobě nějaký viny, aby, aby potřeboval být pokřtěn na pokání, na vyznání hříchů. A Jan je proto v rozpacích, co mám dělat tady s tím člověkem? Jan rozpoznává v Janovi mesiáše, který mu připravuje cestu, že to je ten větší, který bude křídit duchem svatým a ohněm. On mu říká, ty bys měl pokřtít mě, ne já tebe, jak to, že je to naopak. Proč se Ježíš nechává křtít, má to vůbec zapotřebí? A tady v tom smyslu ty Janovy rozpaky jsou jakoby oprávněné. Proč by se boží syn měl nechávat křtít jako člověk na vyznání hříchů, k pokání? Ježíš do toho nezapadá, ani obyčejný člověk, který musí činit pokání, ani náboženský lídr Izraele, který pro všechny svoje dobré skutky Boha ani nevidí. Jan rozpoznává v Ježíšovi toho, komu připravuje cestu, ale najednou to má být celé naruby. K řtíce přichází Ježíš. A Jan mu v tom brání se všemi nejlepšími úmysly, které má k dispozici. Předtím měl Jan potíže křtít farizeje, protože to byli ti samozpravedliví, kteří uh, nepotřebovali a ten křest a nebyli ho hodni. A nyní má problém pokřtít Ježíše, protože on vidí, že jeho křest není hoden Ježíše. Co je to za mesiáše, který se poníží a sestoupí do vody, aby byl pokřtěn jako jeden z lidí? Obzvlášť tím bezvýznamným člověkem, jak se Jan vnímal. Není to pod Ježíšovu úroveň, není, protože Ježíš přichází právě za Janem pro křest, protože chce být spojován s jeho službou. On chce být spojován s člověkem, který mu připravuje cestu. Chce ho mít za svého předchůdce, který připravuje cestu na setkání s Mesiášem. Ježíš přichází z vlastního rozhodnutí. A je to docela štreka, protože z Nazaretu, odkud spíš vyšel, do Betánie, je to podle Google Maps 130 kilometrů. Takže určitě šel několik dní a měl spoustu času přemýšlet o tom, proč se nechává křít a co to vlastně znamená. A opravdu si během té cesty spíš ujasnil, proč chce být právě s Janem spojován. A nám furt zůstává ta otázka, proč, že jo, se Ježíš nechával křít. Tak já nabízím tři odpovědi. A myslím, že je to kombinace všech tří že Ježíš se tím křtem identifikuje s hříšníky. On se stotožně s hříšníky v tom křtu, protože přišel podle Izajáše 53.12, aby byl počítán mezi nevěrníky. A to nakonec souvisí s jejich hříchem, ačkoliv Ježíš jako boží syn žádný neměl. Ve křtu se stotožňujeme s Ježíšem, jsme s ním spojováni v jeho životě, smrti a vzkříšení. Takže dává smysl, že i to funguje obráceně, že v tom křtu je Ježíš spojován s námi, bere na sebe naše viny a hříchy, který pak přibyl na kříž. Ve velmi reálném smyslu je to jeho stotožnění s námi. A tady k tomu apoštol Pavel psal, že křest je důležitý taky mimo jiné tím, že právě díky křtu se stáváme doslova srostlí, prorostlý s Kristem v jeho smrti a vzkříšení. Ten, který neměl hřích, zaujal své místo mezi těmi, kdo neměli spravedlnost. A to je podstata toho, co Ježíš přišel vykonat. První odpověď. Ta druhá odpověď je, že Ježíš nám jde příkladem. Kromě toho, že se s náma stotožňuje, tak nám taky jde příkladem, protože křest je příkladem pro svaté, který oni mají následovat. Tím, že se nechává Ježíš pokřtít, tak dává svým následovníkům za vzor spravedlnost, kterou jim na konci Matouše přikazuje. A učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Zároveň tím ukazuje, jak vypadá život, který nese dobré ovoce poslušnosti, ke které volal Jan. Odkazuje na způsob života, který se sluší na toho, koho Jan pokřtil. Nese dobré ovoce. I když Ježíš ví o tom, že ten jeho křest je větší a nadřazenější, tak stejně tady ten křesťanův podstupuje, protože se zavazuje jednat v souladu s Janovým křtem, totiž jako vzor toho, co to znamená nést dobré ovoce. A to poslední vysvětlení, který k tomu mám, tak je, že ten Ježíšův křest je obrazem spasení. Ježíšův křest je obraz smrti a vzkříšení k novému životu. Takže na začátku Ježíšova působení vidíme jakýsi obraz toho, kde jeho služba bude vrcholit. Jeho ponoření znázorňuje jeho budoucí smrt a vzkříšení, takže každý člověk, který důvěřuje ve svém spasení Ježíši, tak je pokřtěn, ponořen do vody, jako obraz toho, že umíráme hříchu a sobě sama a povstáváme k novému životu v Kristu. Ježíš Janovi odpověděl a řekl mu, ať to připustí, protože je třeba, aby naplnili veškerou spravedlnost. Spravedlnost je první velký slovo, který Ježíš říká, a je to taky velký téma celého Matoušova evangelia a nejenom Matouševa evangelia, co to v biblickém smyslu znamená spravedlnost, tak o tom byly napsané celé knihy. Jenom to logický slovník k novému zákonu, heslo spravedlnost rozebírá na 50 stránkách. Nečet jsem to celý. A pro Matouše je to téma, ke kterému se znovu a znovu vrací a proto je příhodný, že je to první velký slovo, který Ježíš řekne. Spravedlnost znamená konkrétní jednání ve smyslu naplňování božího očekávání, který jde nad rámec toho, co je konkrétně vyjádřeno ve všech přikázáních, ustanoveních a nařízeních. Spravedlnost je taky něčím, co se děje ve spolupráci Jana s Ježíšem. Spravedlnost je větší než jenom nějaký individuální vykonání nějakého seznamu úkolů, udělám ABCD a mám hotovo, jsem spravedlivý. Tady ta boží spravedlnost se děje ve spolupráci Ježíše s Janem. On se rozhodl, že k naplnění té spravedlnosti potřebuje přivzít Jana. Je to něco, co se děje ve spolupráci s Ježíšem. Ježíš vyzývá Jana, aby to připustil, protože je třeba, je vhodné, je správné, aby spolu naplnili veškerou spravedlnost. Ježíš vlastně Janovi říká, staň se spolu se mnou tou součástí té větší spravedlnosti, která se bude líbit Bohu. A jako křesťané, když přemýšlíme o spravedlnosti, tak můžeme mít nějaký dva extrémy, mezi kterými se plácáme, když o tom přemýšlíme a k kterým můžeme snadno sklouznout. Ten první jsem zmínil už na začátku, to, je, to jsou ty náboženští lídři, to je to farizejství. To je, když spravedlnost budeme vnímat jako pouze nějaký seznam úkolů, který když splníme, tak Boha vlastně nepotřebujeme, protože máme hotovou spravedlnost. Jan, jenom o pár řádků víš, pěkně se psou náboženský lídry, protože ke spravedlnosti, tak jak ji chápali, Boha nepotřebovali. Stačilo dodržet seznam všech nařízení. Byla to jejich zásluha na základě jejich skutků. Ten druhý extrém nás vede k jednání, jaký předváděl právě teď Jan, když Ježíšovi bránil, aby byl pokřtěn. Je to jakýsi odmítání boží identity, nějaký odmítání všeho dobrého, co o nás Bůh říká, protože my se cítíme nehodní, protože my vlastně nechceme přijmout to, že jsme, uh, že jsme boží synové a dcery, boží vítězové, že jsme, že jsme, ty boží milovaní děti, protože řekneme, no ale já jsem udělal tohle, tohle, tohle a proto, pane Bože, ty nemůžeš. Takže buď Bohu bráníme tím dobrým, nebo panu Bohu bráníme tím, že odmítáme připustit to dobré, co u nás Bůh říká. Takže ta velká výzva pro mě i pro vás a Nebát se odložit svoje vlastní skutky spravedlnosti a všeho, co je nám překážkou v cestě za Ježíšem. Abychom se nepřipravili o to životodárné společenství. A ani se nebát přijmout to dobré, co u nás Pán Boh říká. Ať naše vnímání sebe sama jako těch nehodných, těch špinavých, hříšních, který potřebují jenom zašlápnout, a není tím, co nám brání k tomu přicházet k Ježíši. Teď on přišel první za námi. A poslední část toho našeho textu je popis toho, co se dělo po Ježíšově křtů. Otevřela se nebesa a spatřil božího ducha, jak se jako holubice a přichází na něho a z nebe promluvil hlas. Díky Matoušovi vidíme hned trojí svědectví o Ježíšově identitě. Vidíme otevřená nebesa, sestupujícího ducha, a hlas z nebe. V roce 1544 Martin Luther rekomentoval ve svém kázání právě tady to, když se díval na otevřené nebe z perspektivy dějin spásy a říkal, Adam nebe zavřel, Kristus ho znovu otevřel. Od Krista, skrze Krista a díky Kristu je nám nebe otevřeno. A otevřené nebe znamená novou možnost komunikace s Bohem a člověkem. Ty tři obrazy znázorňují otevřenou komunikaci, otevřené nebe, sestupující duch jako holubice a hlas. Je to nová možnost komunikace mezi Bohem a lidstvem. A zároveň tady ty tři obrazy se vší vážností nás připravují na to slyšení té důležité zprávy, která z nebe zazní ohledně Ježíšovy identity vidíme otevřené nebe, vidíme ducha sestupujícího, slyšíme hlas z nebe, tak teď už musíme se sakramentsky dávat pozor na to, co zazní. Toto je můj milovaný syn, toho jsem si oblíbil. Duch svatý, který se stoupil a zůstal na Ježíšově jako holubice, tak je odkazem na Izajášovo proroctví. Izajáš 61. Duch panovníka hospodina na mě spočívá, abych nesl dobré zprávy ubohým. Poslal mě ovázat srdce strápených, vyhlásit svobodu zajatým a propuštění spoutaným. A byla celá řada názorů na to, co vlastně přesně ta hlubice znamená a já se nebudu pouštět do všech, jenom zmíním, že taková syntéza všech těch názorů může být velice, velice plodná. A vidět kombinaci Genesis 1 a 2, kdy se boží duch vznáší nad stvořením, což je naznačení nového stvoření. Když se díváme na ducha jako symbol Izraele v Ozeášovi a pak vidíme Ježíše jako toho pravého ideálního Izraelitu. Když vidíme holubici, jak se vrací do Nomeovy archy s obrazem nového světa, který se otevírá. Když vidíme holubici, jako posla, který označuje Ježíšovu roli, kterou ho Bůh pověří. A když tady to všechno dáme dohromady, tak ta holubice znamená sestoupení ducha, znamená nový věk, který je inaugurován příchodem Mesiáše, který je samotným Božím synem. Hlas z nebe ukazuje na hrdinu, totiž na hlavní postavu, a ohlašuje cosi důležitého o jeho identitě. Vidění otevřeného nebe a slyšení hlasu z hůry nás připravuje, abychom s plnou váhou zaslechli: Toto je můj milovaný syn, toho jsem si vyvolil. A v těch slovech můžeme slyšet ozvěnu hospodinových slov Izajášovi, kterými jsme začínali Bohu službu. Zde je můj služebník, jehož podpírám, můj vyvolený, v něm jsem našel zalíbení. Vložil jsem na něho svého ducha, aby vyhlásil soud pro národům, nekřičí a hlas nepozvedá nedává se slyšet na ulici, nalomenou třtinu nedolomí, nezasíknout doutnající. Soud vyhlásí podle pravdy, neochabne, nezlomí se, dokud na zemi soud nevykoná. I ostrovy čekají na jeho zákon. Zde je můj služebník, jehož podpírám, můj vyvolený, v něž jsem našel zalíbení. To zní skoro stejně, jako to, co zaznělo k Ježíšovi, že jo? Krát tady je služebník, ne syn v Septuagintě, což je řecký překlad starého zákona ze 4. století před Kristem, je slovo pajis, který jde přeložit jako mládenec, chlapec, syn nebo služebník. Takže když si tady s tím slovkem pohrajeme, tak můžeme číst, že zde je můj syn, jož podepírám, už jsem si vyvolil. Najednou to dostává perspektivu, která nám ožívá o to víc, když vidíme Ježíše a čteme tohle proroctví. Ježíš se najednou ukazuje a díky, díky tomu prostě vidíme obraz Ježíše jako toho, jak bude vypadat ten obraz božího služebníka. Že Ježíš nepřichází v moci a podstách a slávě jako král, ale jako služebník, který ho Izajáš později popisuje jako toho trpícího, zmučeného, strápeného, protože tady to je způsob, jakým se Bůh rozhodl zachránit svět. Ježíš jako boží syn je milován a přináší svému otci potěšení. A díky Ježíši, díky víře, díky křtu, věřící je také božím dítětem, adoptovaným a spoludědicem Krista. A proto máme, a díky Duchu Svatému jsme i zmocňováni k tomu, že můžeme žít tak, aby se to Bohu líbilo, abychom nesli to dobré ovoce, ke kterému volal Jan. Vírou se držme Ježíše, protože právě a jedině díky Němu, v Něm a skrze Něj můžeme přijmout ty slova, které zazněly z nebe i jemu. Ty jsi můj milovaný syn, ty jsi má milovaná dcera, tebe jsem si oblíbil.